Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa z naší série American Truck Simulator. Jsme tady zase netradičně úplně, stejně jak jsem to říkal v minulým díle Euro Truck Simulatoru, tak jsme tady netradičně na úvodním menu a podíváme se, co obsahuje nový update 1.47, který pár dnů zpátky vyšel. Takže je to podobný jak v tom Eurotrucku, máme tady ty náhodné nerovnosti na silnici, hlavní co tady zmíním, tak je vylepšení výkonu celkově té hry, hlavně v noci nebo ve špatném počasí. A máme tady nějaké vylepšení pro ten Kenworth V900, hlavní věc, máme tady adaptivní tempomat, a nouzové brzdění, systém nouzového brzdění a potom taky tady máme novou cisternu na palivo, kterou můžeme vlastnit. Takže to by bylo tak jako z těchto novinek všechno. Podíváme se ještě, jak vypadá v nastavení hry samotné nastavení toho adaptivního tempomatu, stejně jak jsme si to ukázali v ETS-ku a můžeme se dát na jízdu. Tak, dostali jsme se právě k tomu nastavení, takže tady v nastavení v záložce hra, tak máme, když se jdeme tady dolů, máme tady i ten chytrý tempomat a tady je adaptivní tempomat. V základu je to vypnuto, stejně jak ten systém nouzového brzdění, takže my si tady hezky dáme vzdálenost 40 metrů na ten adaptivní tempomat. Možná dáme těch 30, já teď nevím, co jsme si upřímně nastavovali, ale dáme to na těch 40, co jsme si nastavili v ETS-ku, to já teď upřímně nevím. A dáme si pouze vozidla, co se týče systém nouzového brzdění, to znamená, že by nám to mělo detekovat jenom vozidla a ne třeba nějaký předměty, jo. Takže v ETS-ku mě to sice zabrzdilo párkrát, i když jsem nechtěl, aby to zabrzdilo, byl jsem už třeba v druhém pruhu a pořád to auto detekovalo. Ale snad to do budoucna třeba nějak vyladil a jsem si jistý, že to bude fungovat perfektně. Tak jo, takže my se tady podíváme. Já jsem bohužel tohle video byl nucený natočit po druhé, ale ještě jsem nikam nevyjel z té firmy, takže už jsem si tady dal novou zakázku. Zakázku máme tady z města Del Rio až do města. Jedeme do toho Dallasu, ok, tak to už je až tady, to je u Dallasu, vezmeme za to 8000 dolarů, hmotnost nákladu 41 000, skoro 42 000 liber a co vezme? Vezme Maltu, jo, máme takhle tuhle soupravu, je to kamion Western Star a my můžeme teda pokračovat v té zakázce, máme teda kamion s nebo tahač s 12 rychlostní převodovkou, takže je to trošičku jiný, než to bylo předtím. A předtím jsme měli na tom Kenworthu jsme měli 18 rychlostní převodovku manuální, takže maličko se to liší, ale není to nějak hrozný, dá se na to zvyknout, jenom člověk musí prostě zjistit, co a jak se řadí. Takže my jsme připraveni a můžeme teda vyrazit na jízdu, ještě se jenom teda rychle podíváme tady volnou kamerou na náš krásný truck. Jak jsem teda říkal, je to nějaká novější generace Western Star trucku, vidíme označení 2TV 5700XE Western Star. No, takhle potom teda vypadá náš návěs. Krásná souprava a ten kamion vevnitř jako taky vypadá hodně, hodně pěkně. Všude to dřevěné obložení, skřínky, tady vidíme nějakou, je to televize? Asi jo, to bude nějaká malá televizka. Takže jako fakt pěkný. Koberečky s motivem amerického traku, super. Takže můžeme sedat na jízdu. Zvuk motoru zase samozřejmě úplně peckovní. Tak, my si to rovnou přehodíme tady na tu dvojku. Můžeme vyrazit. Jak Ježišmarja, co je? Já jsem trefil ten obrubník, hoši. Tak to nikdo neviděl. Doufám, že na tom traku nezniklo nějaké poškození. Tyjo, já se jenom podívám, protože
Já doufám, že nenarazíme. No, se to jako nezdá, jo, ale on ten návěs hodně, hodně vybočuje. Já teda, já nechci nic říkat, ale... Tyjo, tak to je... Ale jako hodně natěsno. OK. Dobře. Takže to jsme teda dali. Nečekal jsem, že už samotný výjezd z té firmy bude jako takhle dramatický. Jak už jsem si teda stihl změnit, to jsem v tom minulém, v tom prvním videu jsem neměl, tak jsem si stihl změnit ty to nastavení tuhosti zavěšení. Takže už by se nám ten trak měl chovat reálně. Je to vlastně, tyjo, já teď nevím, já si radši couvnu. Teď jak se takhle, já si tady radši couvnu, protože ten předek, já si myslím, že tím předkem bychom to nevytočili. Tak dobrý. No ono to fakt jako hodně to vybočuje, tady si taky najedem až úplně skoro tady k tomu trávníku. Protože jak si můžete všimnout, jo, tak... No jak dobře, tak tady máme třeba hodně velkou rezervu, OK, ale... Ale jinak tam moc jako tu rezervu člověk nemá. Takže by se ten trak měl, to já chtěl jsem říct, že ten trak by se měl chovat a už nějakým způsobem víc podle reálu. Když jsem si to nastavil, tak jak to máme v ETSku. I když je pravda, že v tom ETSku jako maličko se to víc jako naklání, než bych si možná představoval, ale ono to prostě asi bude jako reálný nastavení, no. My tady budeme, ještě ne, ale na nějaké křižovatce budeme odbočovat doleva, už se asi do toho levého pruhu dát můžeme. Tady je přejezd? Jo, tady je železniční přejezd. Tak a tady teda odbočujeme doleva, tak se už tady hezky zařadíme. Tak a možná by stálo za to, aby jsme si, jak v ETSku teda ještě nastavili ty nerovnosti na té silnici. Tady to myslím bylo, nebo ne, ještě, tady. Simulace nerovného povrchu, to je vlastně taky ta novinka. My jsme si to v ETSku trochu snížili, protože s tou kabinou to houpalo jako fakt hodně, no. Až nepřirozeně hodně. Tak, teď si tady hezky počkáme na semafor. Máme to teda 387 mil. To je tak jako akorát, si myslím. No je to tak podle mě, tyjo, nechci kecat. Ale jestli je to třeba 500 kilometrů. To by asi odpovídalo. Ono totiž v ETSku jste schopni takhle ze začátku kariéry si vzít nějakou zakázku, která je prostě třeba 200 km jenom délka trasy, ale tady tím, jak v Americe je prostě všechno tak jako daleko od sebe, ta země je velká, tak prostě ty vzdálenosti tady jsou, no. Takže už takhle ze startu jedeme prostě nějakých 500 kiláků, což je docela dost, a taky za to máme docela dost peněz, no, takže těch 8000 dolarů je docela dobrý. My máme kolik? No, to je dvakrát víc, než máme jako teď celkově, jo, takže si asi jako nemůžeme úplně stěžovat.
Tady máme 55 mil za hodinu. Doufám, že mě to s tou převodovkou půjde tak, jak si jako představuju. Ale baví mě to s tím manuálem, fakt jako jo. Baví mě se rozjíždět vlastně. Řadit, to je prostě paráda, no. Tak jo, dobrý, my jsme tady na hlavní. Mil za hodinu. No, necháme to na té jedenáctce, ono se to trošku potrápí tady do kopce, ale... Oni ty traky americký jsou prostě, jsou silný mašiny, jako... To není jak ty naše udýchaný evropský traky. No prostě co si budeme, má to jako sílu, no. Ty brďo, to jsou panorámata. Je jako fakt pěkný to tady je. Já to budu říkat v každém díle, ať už se jedná o Euro Truck Simulator nebo o American Truck Simulator. To je prostě... Ta grafika těch her je úplně... Úplně úžasná, jo. To, jak si oni tady pohrajou s tou krajinou. To je fakt jako pecka, no. Tak, tady máme 55, ale tady máme dokonce 40. Tady je nějaká silniční kontrola. Byly kamery. Opět budeme zpomalovat, no to aj, no i když, tolik ne, ale to je nějaká oprava silnice. Ty jo, vlastně takový detaily, když si jako srovnám American Truck Simulator a ETSka, tak ty hry si zase nejsou až tak podobný. A teď jako samozřejmě vůbec neberu to, že jsme úplně na jiném kontinentu, jo, jsou tady úplně jiný auta, jsou tady úplně jiný silniční, nebo v některých ohledech jiný silniční pravidla. No, tam jezdíte v kilometrech za hodinu, tady prostě v mílích za hodinu, to ani zas tak neberu. Ale když si vezmu tu hru jako takovou, tak ty detaily jsou tady v American Truck Simulatoru daleko větší. Hlavně když ta hra vyšla, tak to bylo hodně poznat, protože Euro Trucky byly ještě hodně ve staré verzi a oproti ATSku, i když by to měla být hodně jako podobná hra, tak to někdy vypadalo ty ATSka jako hodně komicky, jo. Ale je pravda, že to dohánějou novýma DLCčkama, kdy, nebo tady těma obměnama, jo, té staré mapy v ATSku, tak to jako hodně dohání. Ale jako co se týče ten American Truck Simulator, oni hodně dohánějou těma updatama ATSka. Ale jako ono pořád, ta mapa, jo, detaily, prostě textury a tak dále, to je prostě v tom ATSku úplně na jiné úrovni, se mně zdá, no. Tady někoho chytli, policejní Dodge Charger, super. Tak před náma je omezená rychlost na 50 hodině. Ale tady to vypadá, že se to kvůli něčemu trošku štosuje.
A tady už jsme jeli, tady jsme jeli i v prvním díle. Ale zase jsem se podíval. Tak, takže tady počkáme na semafor klasicky. Tady to jako docela trvá, protože na těch širších hlavních cestách, tak oni mají ty šipky, to už jste si vlastně určitě všimli, tak mají ty šipky na odbočení doleva. A to je teda, to nejdřív odbočuje jeden směr, jo, nebo odbočuje doleva, protisměr taky doleva, no, pak jedou rovně a pak teprve až tady ty vedlejší silnice, no, takže se tady člověk občas jako načeká. A vzpomínám si na ten minulý díl, že tady byla docela kolona tady na té křižovatce, tady na to odbočení doleva. Tak jsem taky mohl dát blinker teda, že přejíždím. Tady stejně moc zrychlovat nebudem, protože tady máme rovnou odbočení a ono není tak blízko, jak jsem myslel teda. Ale hodně prostorný benzinky teda. Všechno tady fakt sedí, je tady z toho, jenom tady z toho pohledu, jo. Samozřejmě žlutý čáry uprostřed, že jo, ty plný dvojitý čáry. Vlastně z toho úplně poznáte tady Ameriku a to se mi jako líbí, jo, že když někam přijedete, jo, tak tady z toho úplně jde poznat ta Amerika, jo. A v ETSkách zase právě naopak, jo. Z Německa, z německých dálnic úplně máte pocit právě z toho, pocit toho Německa, jo. Úplně dojem, fakt jako, fakt to tam vypadá jak Německo a ono je to dobře, samozřejmě to tak má být, že jo. Takže je to dobře a člověk by to aj očekával. Ale u 10 let staré hry, ty jo, sorry, ale to je prostě skvělý, jo. Tak, já jsem tam chtěl teďka hodit tu 12, ale jak vidím, tak nás čeká trošku prudší zatáčka. Si radši podřadíme. No, autíčko nejede. To je nějaký ranč. Nějaký odstavný parkoviště. Tyjo, tak ten kamion vypadá pěkně úplně. Well, Kenworth. No, teď tam na chvilku zhodíme tu 12, ale moc dlouho to trvat nebude. Tady právě člověkovi ani nedochází, jakýma rychlostma se tady jezdí, protože pokud se nemýlím, tak 60 mil za hodinu je něco okolo 100 km v hodině. A to my jedeme teďka, že jo, takže stovkou se tady prostě trmácet, nebo trmácet, stovkou se tady řítit takovým velkým kamionem po okresní silnici.
kde ale máme dovolených 70 mil v hodině, což je prostě tak 110, 120 kilometrů. 120 kilometrů za hodinu by to mělo být. Tak to je jako masakr, no. Tady máme nějaký větší město. Tady velkou benzinku s odpočívadlem. A jako fakt velkou, tady ten areál prostě vedle nás, tak ten je velký, tyjo, hustý. Tak, hezky s podřazením, zabrzdit. A můžeme se rozjíždět, no, na tu dvojku to stačí. Tyjo, teď nevím, jestli... Ne, ještě určitě... Ne, jedu tady doprava, to je tady na to odbočení. Protože vidím na navigaci, že tam někam vede silnic doprava. A to tam asi povede celá silnic. Jak to ještě 243 minuty, jo, pořád jako docela dost, no. No, je to docela daleko, no. Tak tady pojedeme s 40. San Angelo. Já mám 35 za hodinu. Si asi podřadíme. Vypadá nějaký větší město. San Angelo, to já neznám. To se jako přiznám. Tako. Tady máme dokonce 75 mil v hodině, jo, což to je prostě určitě 130. Jsme teda jako na dálnici. Si teda rožnem světla, protože se začíná trochu stmívat. A to mám jako nastavený ty limity, co se ukazují na té navigace, ty rychlostní limity. Tak to je nastavený jako pro tahače, protože tam je ještě možnost to přepnout pro osobní auta. A ono to teda vypadá, že oni nemají jako v tom rozdíly, no, takže... Protože ty osobáky tady zřejmě taky mají... Tyjo, a tady najednou takhle jako na 40 mil, jo. Na 35, ty brďo, tak jako to se hodně snížilo tady ta rychlost. To jsme se měli zařadit doleva, to asi nestihneme jako úplně.
Vypadá to, že já tady trošku blokuju jakoby křižovatku, maličko. Je dobrý, že ten kamion tam vedle nás, tak ten zastavil. Jestli tam nevleze už, jo. Docela velká hustota dopravy tady je teda. Exit only. Že my musíme tady do levého pruhu. Ty jo, tak co je jako? Tak ten nám tam teda pěkně vyjel. No jeď, jeď jako. Tak co, vem ho? Ježiš, co jsem to... Čekat, tak takhle, no tak to jsem úplně posral. Proč brzdíš? Proč brzdíš, kámo? Takže on mě prostě vybrzdil. To je hajzl. Tak to je teda paráda. Takže já jsem posral přeřazení. A bude s ní ještě vybrzdí. Dobrý. Tak pojď, tady ho dáme. Samozřejmě v rámci rychlostních limitů. Šel, tady jsme v nějakým... Ajeje! Ne, ne, ne! Tyjo, tak ta hra s náma úplně vydrbala. No jeď! Ty parchante. Já si tě najdu, kamaráde. Jo, ta hra s náma fakt úplně vydrbalo. Dobrý, no. Hezký západ slunka. Ty jo, hezký, ale... No já zkusím si tady udělat screenshot. Tak a my už to teda tady brzdíme. Tady je stopka. A teď nevím, jako kdo pojede. Asi tenhle, ten tady byl dřív, ne? To se nějak tak jako dělá, no. Vždycky jede ten... Dřív jede ten, kdo
Do té křižovatce přijel dřív. Kdo dřív přijede, ten dřív odjede, takzvaně. Tady doleva. Podíváme, jak daleko to máme. Jo, zase máme zapl kameru, paráda. Máme to 137 mil. No, tím, že to je... Je to zakázka... Je to zakázka... ta externí. Tak my můžeme vlastně... Tam těch 6 hodin, nebo 8 hodin a 6 minut. Co zbývá dokonce. Aha. To není... To není vlastně externí zakázka. No tak to se nemůžeme vyspat, no. Protože když si berete externí zakázku a máte tam ten časový limit toho nákladu, tak u externí zakázky to je... U externí zakázky to je... jak to mám říct? To je jako v reálném čase. Jo, tam je to myšlený ten čas, co tam je ukázaný, tak je reálný čas. Takže ta zakázka se vám... Máte na něm třeba ještě 8 hodin reálného času. Ale tady těch 6 hodin nebo 8 hodin a 6 minut, tak to je toho herního času, takže my to prostě musíme dojet, no. Nesmíme se už ani vyspat, protože já jsem se chtěl nejdřív vyspat, aby jsme nejeli v noci, protože to nejde skoro nic vidět. Tak z té hry skoro nic nemáme. Ale prostě tu zakázku budeme muset dojet v noci, no. A tak už to není tak daleko. Když tady jedeme nějakých 75 za hodinu. Ale... Ty vole. Ježíš, jsem přesně nechtěl. Tady dáme výstražný, protože tady se teda něco stalo. To je hned, no. Nějaká bouračka. Ale spíš jako kdyby nás pustili od toho levýho pruhu. A líbí se mně tady to blikání těch majáků. To je u těch amerických policajtů, jo. Takový letkový, že to má úplně jiný pattern toho blikání, jak třeba ty evropský, no, majáky. Něco s kamionem, no. A tady se zase bude, tady bude nějaká práce na silnici. Co jsem tak pochopil. No, stihli jsme to jako dobrzdit teda, ale bylo to tak teda, jo. No, tak teď se zase můžeme pomalu rozjet. Máme to 88 mil, a to už za chvilku. Teď se můžeme zase rozjet pomalu na těch 75 mil hodině. Jo. Ale ono stejně, než se rozjedeme na těch 75, tak už pomalu budeme zase sjíždět, podle mě. Když se podíváme, jak to máme. No, ještě jsem tam se ani neviděl, tak ještě asi chvilku pojedem. Tady to je docela z kopce, takže... Aha, to je jako jenom motorová brzda. OK. Takže já jsem stejně nabindoval ten tempomat.
Tak, před náma jedou nějak pomalu, tyjo. Co? O, ještě ne. Tam asi nějaký kamion. No, ten teda předjedem, protože... Co zas? Panebože, co se tady zas děje? Ale ty jeď! Ježiš, to je horší jak u nás, tyjo, horší fakt. Tady jsem mohl tu devítku nechat. Už máme 70, už se asi dostáváme do nějakého do toho Dallasu pomalu. Když ne, ještě před tím Dallasem vlastně bylo jedno město. Jo, tady pojedeme, ale no, tak to už je skoro tím Fort Worth. Fort Worth. Tak už si můžeme dát teda do pravýho pruhu. No, do prostředního pruhu. A už bych teda tu rychlost nějak tak jako nechal. Už to nebudeme moc přehánět. Moc ty dálkový teda svítí tady, jo. To naše Scania svítí líp. Ale jako svítí to, jako člověk vidí, ale naše Scania svítí líp. Vypadá, že se máme taky dát tady do toho pravýho. Tak už tady máme jenom 60 minut za hodinu. Už to tady tak necháme. A tady se zase budeme přiřazovat do toho prostředního. Protože tady na tom exitu ještě nesjíždíme. Když to jsou ty hustý sjezdy, takový ty propojky prostě těch dálnic. Wow, ty jo. Tady máme 60, takže ještě víc zpomalím. Nevím, jako jestli se mám dát ještě víc do toho pravýho. Asi jo. To je nějaký zábavní park? Asi. Tak, my jdeme tady na ten exit. No už jsme stále skoro tady. No, zase jsem najel na ten obrubník, tyjo. No nemám to ještě úplně vychytaný. Doufám, že vykládka bude, nebo teda nájezd na vykládku bude v pohodě. A nebude to nic jako úplně mega úzkýho. Tady je Walbert, neboli Walmart. Asi nejznámější obchodní řetězec v USA.
tady si jenom potvrdíme. My teda si dáme, tyjo. A teď nevím, jestli se tam otočíme. A tady určitě projet asi nemůžem, že? Ale budeme si to prozkoumat. No, takže budeme muset jet tady. No a my tu vykládku máme teda tady. Já právě přemýšlím, jestli, ale na tomhle se asi otočíme. No, OK. No, jinak to prostě nepůjde, no. Jinak to nepůjde. Takže naskočíme zpátky do traku. Tak, otevřeme si na frajera okýnka. Jako měli bychom se tam otočit, no. Jestli se tam neotočíme, tak to budeme muset na to parkoviště před tím Walmartem otočit, no, vycouvat teda, otočit se na tom parkovišti. A semka zacouvat, no, zase. Ale to zase jako, on ten návis je dlouhej, ale já to možná ale stočím takhle. Jo, já si myslím, že to teda, no úplně, s prstem v nose, ne? Tak a teď tady hlavně za nás dávat pozor. Jestli nic není tady vedle nás. Tady, no, tady byli, ale to už je ten blbě. Musíme se tady víc tak jako zlomit. No, takhle bych řekl, že úplně v pohodě. Já to tady srovnáme. V tom levým teda zrcátku nic nevidím, ale budu se snažit to nějak tak jako srovnat. Ještě můžeme doleva. Ještě, OK. Teď už by to šlo, ještě srovnáme teda trak. Trošku popojedem. No a jsme na místě vykládky, takže vypneme světla, vypneme výstražáky, okna si zatáhneme. Tak ještě se podíváme na trak. Úspěšně jsme dorazili, takže vypneme motor. Odpojíme návěs. Aha. Tak já budu muset dát enter, jakože jsem dokončil zakázku, chápu, protože nemáme vlastní trak. Tak podíváme se na ty statistiky, super. Takže jsme úroveň 2, tady ty úrovně podle mě půjdou docela rychle, jo. Dáme si křehký náklad asi, protože tady to asi bude o něco jako lepší, no. Protože jak tady máme tu... Jak tady máme ty delší vzdálenosti celkově, tak si myslím, že to bude lepší, no. Že to bude rychlejc ta kariéra. Tak, jinak máme nějakých, můžeme si půjčit 100 000 dolarů. Možná bych se podíval k nějakému prodejci, mám zatím jenom ten Kenworth, ale my se podíváme, co je tady za možnost. Vlastně, tak zase se trošku snížím. Tady je vlastně úplně ten nejzákladnější
Truck od Kenworthu, jo. My vlastně se můžeme podívat, jsem nechtěl, nemusíme ji chodit k dealerovi, ale tady prohlížeč tahačů. A mě zajímá, OK, my tady nemáme, jako tady nejsou ceny, jasně, to bychom museli přímo, no to nevadí. Ale tady je ten Peterbilt, anebo Volvo, Volvo nechcem. Cascadia se mě teda jako líbí, musím říct, že Cascadia se mě fakt hodně líbí. Co to je, nějaký International, říkám to dobře. Jasně, nějaký starší, tady ten Western Start, s tím jsme jeli, ale mně se teda fakt líbí ta Cascadia, jo. To je taky jeden jako z takových docela, bych řekl, tohle se mně nelíbí, ale to je takový docela jako známý truck, moderní. Tak a když se podíváme tady do té kabiny, to je ten International, ten se mně moc nelíbí, ale teda ten, jestli máme tu Cascadia, jo. My bychom museli mít asi tady tu denní kabinu. Předpokládám, že tady na toho sleepera bychom už jako neměli asi peníze. Takže bychom si museli dát tu denní kabinu. No tohle asi teda ne. Budeme to chtít aspoň tu 6x2. No. Vůbec nevím, jaký ten motor, tyjo. Tady jsou nějaký slabší motory a tak dále. No, základní kabina prostě. Bohužel bez spánku to máme a tady je možnost snad někde, a to je myslím v té kabině. Jasně, tady je totiž 2020 kabina, to už má displej a pak je tady ještě 2022, OK. Elite Grey, Slate Grey, no, ty jo, to vypadá už pěkně, no. Tady jsou ty displeje vlastně jak z nového Actrosu, úplně to stejný, ty infotainmenty. Což to by se mně líbilo. A z tou Kaskády vím, že jsem tenkrát jel a mně se jako fakt se mně líbila. No. No, takže to budeme muset pozjišťovat. Já bych si možná, jako napište do komentářů, jaký trak by se vám líbil. Mně by se líbila ta Kaskádie. Uvidíme, co nám prostě, jaký možnosti budeme mít. Musíme teda samozřejmě objevit i nějaký ten, nějakýho prodejce té Kaskádie. Ale my teoreticky si můžeme, já si můžu v nastavení profilu přepnout preferovaný tahač na tu kaskády a zpřístupní se nám právě ten určitý prodejce, jo, té kaskády, to je ten Freightliner. Jak vidím, že tady žádný jiný truck Freightliner není. Ještě je tady ten Mack, ten jako se taky vím, že je taky oblíbený docela, ten je takovej old school docela bych řekl vevnitř, jo, ale jako máme tady dost docela na výběr, ale já prostě mám rád tu kaskády a ono, když se na to podíváte v tom největším, v tom Sleeper RR, jo, se podíváme i dovnitř, ten truck je prostě pěkný, moderní, jo, za mě by se to dalo. A pak třeba do budoucna, až budeme mít peníze na druhý truck, tak bychom si nějaký tady takový Kenworth, úplně krásný, old school tahač, bychom si prostě koupili a vylepšili a byl by to jako je ten tuning americký tahač. Ale to je zase v budoucnu, teď jsme úplně nejvíc na začátku. No nic, takže já to nebudu protahovat. Děkuji, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, dejte samozřejmě palec nahoru, popřípadě odběr, aby vám neuteklo žádný nový video. A já se s váma loučím a u dalšího videa se na vás zase budu těšit, takže ahoj.